Je to trošku vtipný, ale úplně se mi z toho sevřel žaludek. Protože to se tak jako stane, že rok plánujete Irsko, že když ho konečně naplánujete a máte odlítat, tak se na poslední chvíli spletete datum odletu. Takže já jsem pořád měla za to, že odlítám jako zítra, že mám dost času, ještě spoustu věcí, které jsem potřebovala jako zařídit a měla jsem zkrátka už i zařízené hlídání od toho zítřka. A protože tam prostě letím zařídit nějaké důležité věci. No, jenomže jsem dneska seděla v autobuse ráno a zjistila úplně takový jako zvláštní pocit a najednou mi to došlo. Naštěstí mi to došlo teda jako ráno, ale došlo mi, že odlítám dneska večer. Tak je to takový jako... udělalo se mi z toho úplně špatně. Protože nemám zbaleno. Některé oblečení mám ještě mokré. A v Irsku je touhle dobou ještě jako zima a deštivo no, takže to bude, ne, že by tam bylo deštivo jinak o něco méně, ale ale teď je tam fakt ještě jako chladno. Tak mám to teplé oblečení teď jako na sušáku. Tak uvidíme, no. No tak dobrá zpráva je, že mi to došlo ráno, ale horší zpráva je, že jsem počítala s tím, že letím až zítra a ne dnes.